Ahoj lidi! Takže my vás vítáme u dalšího dílu z Battlefieldu. Tentokrát je to teda mapa Kréta z roku 1941, což je teda operace Merkur, kde budeme vysazeni z letadel na britský ostrov, Krétu samozřejmě, a budeme se to tam snažit obsadit. Takže jdeme na to. Vezmeme naši těžký kulomet a začínáme tady takhle nahoře. Nastoupíme do letadla, které už je teda plné strany. Takže nic. Prostě zůstaneme tady. No, počkáme si na další, to budeme mít možnost pilotovat. Teda. Upřímně, měl bych mít padák, jestli tohle je padák, tak teda ty vole. Padák sice leží tady nahoře, ale to je pro pilota. Tam skoro nic není, no. Hele, už je tady. Je to teda Junkers. Je u 52, ano, přesně. Jsou tady třeba různé pohledy, takhle. Trojka jako zevnitř, pilot, dvojka jako střelec. Tak, nastupujeme. Posádku už máme plnou. Samozřejmě tohle se teda bude. Ale jebat. Nejhorší je teda tohle, protože takhle stoupat. Několikrát se mi stalo, že už jsem prostě spadl tady nahoře. Nevadí. Prostě stoupáme. Dveře, aby se nám nevysýpali ven. A pust space. A otevřeme maličkou zatáčkou. A pardele bylo. Už se dostáváme ke Krétě. Jako, tak je tady bylo. Tak. Jsme teda už nad Krétou pomaličku už tady jsme. A už vidíme Krétu. Takže máme právo vyskočit, takže. Mám právo sedět! To se mně nepovedlo. Ovšem prostě jsem sobecký, takže mě na jejich životech nezáleží. Jinak já bych si chtěl omluvit na 5. díl Driving Speed 2, protože já jsem neměl připojený mikrofonek a myslel jsem si, že je to bez zvuku, vůbec jsem to nekontroloval. Jenže já jsem si myslel, že ten mikrofon se zabudovaný je strašně špatný, protože na Skype fungoval strašně moc špatně. A když se tomu čekal ten zvuk, tak právě jsem si říkal, že ho tam asi že tam nebude prostě nic a prostě omlouvám si, já to pak přejmenuju, že to nebude bez zvuku. Prostě teď můžeme natáčet oba dva zároveň. Omlouvám se, právě nyní jsem obsadil základnu a vystřelil jsem jeep plnej nepřátel. Vzhledem k tomu, že jsou tady, že tady byli teda. A že tady byli ty! Jako já prostě takhle. I že tady byl ty! To mě docela neštvalo, jsem myslel, že jsou tady. No, tak nevadí, no tak příště se teda přiblížíme opatrnějc, vstoupíme do toho. A když ty budeš, jeden z vás bude střílet. Adriane, ty to prostě jako do kopce. Adriane, ty to neposer. Já už jsem to posral, tak to neposer ty. Takže, a kde jsou ti volové teď? No, to je jedno. Jestli chcete, tak já vám ukážu jedno unikátní vozidlo tady na té mapě. Peťulo, víš jaký vozidlo? Unikátní? Ne. Ani náhodou. Žádná ponorka. Ne. Obrněný vozidlo? Ne. Tank? Nechte se překvapit. Do pytle. No to se nejemáme. Do pytle. No. Ignor. No, pán si sedí. Tak já jsem se tady. Já jsem normálně snad nějaký kouzelník, nebo já nevím už. Je to možný? Ty kamaráde, ty si tady zůstaneš. Nebo tě zastřelím, abys tady celou bitvu neproležel. Sorry, klubo. Ale byla to potřeba. A už ho vidím. Už tady čeká. Co? Žádný vodní. Je to normální vozidlo,
kterým se dá přepravovat. Jeep. Co? No. Traktor! Dámy a pánové, tohle je teda unikátní vozidlo, které vůbec dokáže dopadnout na střechu, nevadí. Takže vidíte, ten hloub může překvapit úplně čím chcete, když si myslíte, že už je to všechno. Nikdy to není všechno. Nastupte! Jděte mluvit, přátel! Good. Good prco. Tak jedem. No, co to? Naskoč. Jirko, já bych si něco jiného. Jirko. Ale buzerant! Kam jedeš? Buzerant, čekajte na mě. To je moje unikátní vozidlo, ne tvoje. Já si připadám jako úplný debil. Pojď sem. Šmare. Chvíle vítr bány. No tak kde je hůl tady? Ježiš, sorry kluku. Jak si tam probudu? Tam není možný. Alexandre. Alexandr Simirovič. Alexandre jde do boje. Alexandre jde do boje, ty vole. Dobrý, tak jedem. No. Nevypadám o nic líp. Nastup. No naskor. No konečně. Němci jedou do boje. Ty vole. Ty krávo. Tohle to jsou nějaký... Tohle připadám se jak hovado. 100%. Tak to si děláš. Ty debile! Ty chvíle! Ty balí! Přesně. Aby skapal do rána. Přesně. Mě zajímalo, kam ten vůl jede. To... Opr... Jako když je to unikátní věc, tak se musí unikátně chránit. Přesně. Ty chvíle. Ježiš! Já mám prostě tu hlavu. Já jsem skončil. Tady. Co to? To si nevšimni. Ještě je tady M35, to bych taky mohl ukázat, to je protitanková puška. No. To se bude hodit. No jistě, že samozřejmě, že se to bude hodit. Ne. Je to dobrý taky proti jeepům. No. Jedem. Samozřejmě, jelikož je to protitanková puška, tak to dělá strašný hluk. Ale z Kublvágnu jako fajn. Co kdybys to tam zkusili ty schody? Tak teď je vůl kdo? Ty vole. Jo, tak když se spomenu tady, tak rovnou jako největší bossík bych tady mohl vysnajpit tu Matildu teda. Jestli nejsem vůl. Matildo. No vidíte prostě. Hluku dost, ale to je tak maximálně všechno. No, přebíj. Ty vole, já se do ní trefím, ale prostě penetrace extrémní, viděli jste? Prostě mu to úplně rozhadruje ten pancíř. No, to je pravda. Vůbec ne, že by prostě třeba jelání by se nemohli, to jako vůbec, to jako prostě není možné. Takže další střela a zase hovno. Takže teďka už je možný stát jenom zázrak. Ty vole, no tak já se trefil a nic. No tak do pytle. To je spíš. A ještě na ty spadne. No. Já to miluju, tohle. To si vezmeš. Co? Něco s čím bude lítat.
Letadílko letí. A sakra. Smrdí tady hovna. Ale počkej, tak co to tady? Štučka! Štučkou by to možná... Ale... A jo, jsem si řekl. Já si říkal, co to tady je. Možná bych ještě potom mohl ukázat ten Messerschmitt. Viděli jste? Určitě vyjde teďka. Bravurní os. No penetration. Co se týče Matildy, tak to ano. Jinak... No penetration. Fuck yeah. It's red motherfucker, yeah. Never gonna have a fucking kill you, bitch. Která jedem? Jedem. Tak, by mě zajímalo, kde skončil ten traktor. Tak vedle, no. Tak jsem nestihl vyskočit, no, tak se No tak jsem čůrák, no. Jo, tak teda vidíte, že zatím prohráváme, teda já jsem... Ještě, že tak. Tak, ještě teda to MGčko si vezmu. Chtěl jsem říct, že ukážu ještě ten Messerschmitt, ale teď není potřeba. Když už jsme obsadili tohle, tak pomůžu spojencům, abychom to udrželi. Dálím tu mapu. Dobrý. Teda minimapu, abych byl přesnej. Tak, co to tam leze? Já teďka upravím teda ten díl. To si děláš srandu. Jak mě z takový dálky může někdo snajpnout, to nepochopím tohle. Upravit. Tady. Já budu úplně epický skill prostě. Takže Ten vůl nám čor... Jsem tady. No tak. Promiňte, to je strašný zvuk tady. Dobrý, tak to mám tady. Já jsem to tady zase přidržel. Tak. No. Jdu. Ve svém zájmu Kubelwagen a ty piču. Ty piču. To je v prdeli. To je moc hluboko v prdeli. Ty vole, jestli nenajdu. Oh, ty piču. No tak teď jsem to teda lidi upravil, teď Chudák. už tam je driving speed 2, part 5, speciál, křičník CZ. To prdel, já jsem tam neudělal tu věc. Já jsem zase mrtvý. To je rozdělení. Takže tak, teďka, a to nezve do videa. Teda, dámy a pánové, já jsem úplný hovado. Naprostý čirý hovado. No doufejme, že to teda... Tak teď je čas ukázat. Teď je čas ukázat. To jsem nechtěl. Ale... Vážně ne. Tak takže tam driving speed 2, part 5, speciál driving speed neměl zájem. Na jeepu to udělal úplně hovno. No tak ty jsi teda v hajzlu. Dobře ty! Asi bych se měl klidit. Paní. Tak a kde je ten tank, sakra? No, Už to vážně tady seriál. za rohem. No, já taky. Tyhle ze strany. Tady za rohem. Ne. Jo. Tak. Ještě dostane jeden. Dostane jednoho. A je venku. Přesně, je venku. Potřebuji tady s tím hajzlem ještě zabít nějakého vojáka, vzít si jeho věci, abych teda tady nebyl jak nějaký vůl. S protitankovým... Kurva. Ty piču. Double kill. Ten dostal rekta.
Ne, tak do pokylnu. Dobrý. To je lepší. Tohle to se docela... No ty pičo, abych si vzal zpátky tu svoji proti... Ty pi... Do pytle. Nechtěl bych si tu pušku teda vzít. No. Vzhledem k tomu, že tady teda zatím nikoho nevidím, tak to asi zpátky vidím na ten kulomet. Ty pičo. Ty pičo. Dobrý. Fajn. Stevner. Bojím se, že tady dostanu od toho tanku rekta, ale... Ty vole. To by mě vážně zajímalo. Který to? Kam s tím tankem měl do hajzlu? Tamhle je, už ho vidím. Tak zjistit. Pojď sem ty proti... No já ho snad zabiju. No já ho snad zabiju. Petilko, co jsem právě řekl. Takže tank se Úplný blíží. hovno. Tank se blíží. Úplný hovno. Jirko, Takže... Jirko, co jsi řekl? Úplný hovno. No takže právě. Ach jo, Piťo, nekecej mi do toho. Takže, jak říkám, právě na zastřely, takže protipancéřovka je snad to nejlepší. Ještě tohle, no tak ty krávo, no tak jestli to s tou protipancéřovkou dám, tak ty krávo. Já jsem borec. Kámo, potřebuji si lehnout. Tohle je skoro double kill, protože když vedle tanku vybuchne něco, tak to je, když bych do toho dvakrát pytle, tak teď dostal pořádnýho rekta. Ještě. Tak, ještě jeden. Pojď na bise. Si lehnu. Na bise. Takže ty protipancéřovky jsou na hovno. No teda, proti tady těm lehkým tankům jsou docela fajn, ale... To byl marný pokus, jak zvrátit, prakticky nezvrátit, vaši srandu, takhle blízko, ty vole. Ale ještě bych něco chtěl říct k tomu videu, že když teďka budu natáčet s tím mikrofonem z toho notebooku, tak se mi to vlastně bude mít sekat, protože to bude mít... On mě odjel s barikádou. Cože? Ty debile! No který vůl mě dokáže odjet s barikádou. Pojď sem. To si děláš srandu. Člověk se na tebe tak dlouho připravuje ještě s protipancéřovkou, že ti rozmetá střeva. A ještě se tě zapije. Stá si pěkně rozrušit. To je jeho mozek, ten musel skončit, no. Na hajzu papíru. Jako třetí koule. Ty vole. To protipancéřovka docela válí. Ty pičo, dobrý. Válí koule? No ne, ty si tady válíš koule a hovno děláš. Tak teď by mě vážně zajímalo. Přímě Briti dostávají docela na prdel. Tak si říkám, že bych mohl trošku pomoct ještě. Budem k tomu tam tady nahoře. No do prdele. To musíme obránit tady. Tak bych šel tam. Jenže ty mnou nejseš. Ty vole. No, já jsem snad rusák. Ty vole, by mě zajímalo, jaký bude mít účinek výstřel. Ty pičo, já jsem sniper. Sniper elite. Ale jo, tak docela se hodí ten Thompson. Tak co tady ještě? Tady nějak. Tak, teda zatím masivně to je spíš hnus. No, myslím, že jsem si tu protipancéřovku na tu Matildu měl nechat. Začínám mít strach. Sraná Matilda. Traktor! On se vrátil! Traktor vyzrbaný. Víš, že on ho se střelil. Ten traktor. Traktore! Ne! Jede traktorek, kouří se puskovníka. To je trošku něco jiného.
Jedem. Nebyl jako a jedu. Jiko, co kdy? Jiko, to se mi napadlo. Skoč tady na ty schody. Jako vyjeď po tím. Jako značku, model. Ještě chtěl zkusit. No, tam se sedí za... Top. Tady si ze mě někdo dělá prdel. To vážně. To vážně. No to snad... No to je spíš. Doufejme, že nás to teda portne tam, kam chceme. Doufejme, že se objevíme teda tohle. Takhle vypadá k zemi, ale... Jdeš? Teda, padáš? No. Tak jo, tady končíme, co se... No, takže jsme prohráli, to je jedna z našich prvních porážek. Takže pokud se vám tohleto video líbilo, tak nezapomeňte like, odběr, zhlédnutí samozřejmě. A takže těšíme se na vás u dalšího dílu. Zatím tarec. Čo za grusák můžeme dělat? Já vás vítám u dalšího videa. Ty dementy jsme ukončili to poslední, takže zatím zdarec. Ale až video stejně.